Začni. Ahoj. Vítáme vás u dalšího dílu. Se šípem záde. Jdeme na to. Válka mezi Martou Kubišovou a agenturou MM Praha Heleny Vondráčkové pokračovala minulý týden u Městského soudu v Praze. Projednával se spor kvůli zrušenému turné tria Golden Kids. Zpěvačka s manželem Martinem Michalem po Kubišové požadují peníze, které vložili do chystaného koncertního turné. Kubišová nakonec ústní dohody vycouvala. Nikdo však netušil, co se u soudu stane. V tuto chvíli jsme poznali, kteří lidé se kolem Marty pohybují. Je to sprostá Pavle, řekl šípu Martin Michal. Na Vondráčkovou totiž přátelé Kubišové pokřikovali, že je komunistka a kolaborantka. Ale tím více než trapná situace nekončila. Když v soudní síni svědčila obchodní ředitelka naší agentury Michaela Kocourková, Marta odešla z jednací síně, prostě neunesla pravdu, tvrdí Martin Michal. Další jednání bylo odročeno na konec listopadu. Podle slov Michala se celou záležitostí bude zabývat dále vrchní soud. Ve světě se už proti vyhublým modelkám bojuje hodně dlouho. Zdá se, že tento trend konečně došel i k nám. Na modní přehlídce nejlepších českých návrhářů se totiž představily modelky, které mají k anorektickým mírám hodně daleko. A to je dobře. Prestižní přehlídka, na které své nové kolekce představili nejlepší čeští návrháři, vyrazila mnohým divákům dech. Na modelu totiž nenastoupila vyzáblá ramínka na šaty, ale dívky a ženy, které se rozhodně netrápí každodenním hladověním. Největší pozdvižení vyvolala Kateřina Sokolová, která v šatech ušitých na míru vypadala jako bohyně plodnosti. Pěkné tvary ukázala přítomným i modelka a herečka Jitka Kocurová, která se na mole ukázala po 5 letech. Byla to jediná nabídka, kterou jsem přijala, jinak vůbec nepředvádím, prozradila Jitka, která se přehlídky účastnila kvůli charitativním účelům. Celá akce se udála na podporu afrických oblastí, kde je dostupná jen znečištěná voda. Mezi dalšími kráskami nechyběla ani příjemně ženská modelka Zuzana Jandová, loňská Miss Eliška Bučková nebo Diana Kobzanová. Po dlouhém 20-měsíčním boji s rakovinou slinivky zemřel 14. září americký herec Patrick Swayze. Co všechno prožíval v posledních měsících svého života? Sám už asi cítil, že nad smrtelnou nemocí nezvítězí. V květnu, tedy 4 měsíce před smrtí, si chtěl promluvit se svou ženou. Vždy tě budu milovat a neumím si představit, jaký by byl můj život bez tebe. Řekl jí předtím, než jí odkázal celý svůj majetek, který se odhaduje na $několik milionů. To už byly chvíle, kdy herec viditelně chřadnul. V černu se metastázy rozšířily i do jater a Swayze musel ukončit natáčení seriálu Beast. Jeho váha dokonce spadla až na 47 kg. Přesto se stále držel svého motta, dokud můžeš bojovat, tak bojuj. V posledních fázích boje s nemocí už ale Patrick na rakovinu sám nestačil. A nestačila už ani pomoc jeho ženy Lisy Niemi, se kterou prožil krásných 34 let. Nakonec se mu podařilo nabrat pár kilo díky kouření marihuany. V beznadějné situaci nakonec Swayze přistoupil na možnost experimentální léčby za pomoci léku zvaného Vatalanib. Mnoho odborníků přitom tento lék považuje za silně návykovou drogu. Ani ten mu ale nepomohl. Poslední tak herec prožíval na invalidním vozíku napojen na hadičky, jež mu umožňovali dýchat. Někdejší moderátorská hvězda Tereza Pernerová se stáhla do ústraní a stará se pouze o svou rodinu. Mám všechno, co chci a jsem šťastná, hlásá do světa. Svůj úkol by ale mohla plnit o něco lépe. Zatímco se totiž celý den točí okolo roční dcery Natálky, 8letý syn Samuel hazarduje se svým zdravím. Šíp přistihl malého samíka, když se velkou rychlostí proháněl po silnici kolem domu, kde rodina bydlí. Navíc na dámském kole, které na něj bylo příliš velké. Pro lidi by to nebylo nic neobvyklého, kdyby měl Samuel na hlavě povinnou přilbu. Ta však chyběla a tak si sám udělal na hlavě pořádnou bouli a několik minut si dostával z šoku. Tereza Pernerová a její partner Jiří Chlebeček měli tentokrát pořádné štěstí, že se Samuel nakonec oklepal a znovu na kolo nasedl. Příště už by jeho hazardování tak dobře dopadnout nemuselo. Au, ty A to bylo pro dnešek všechno. Jsme rádi, že jste nám věnovali pozornost a příští týden se budeme těšit. A já to volám.